já jsem Péťa a dlouho jsem nenatáčel. Tady je máma a teďko tady čekáme, než nás odvezou k babičce, protože budeme koukat s babičkou na jeho potřebu, tam přespávat a tak. Dal jsem si tam nějaký dobrůdky, vám ukážu. Tady mám Arizonka. I kdo jste starší, tak můžete znát ty Arizonky. To je Arizonky. No to tam tlačit. A už se balím babičce. Budeme koukat na Harryho Pottera, protože byla nemocná a nemůže kouknout, tak rovnou se mnou koukne. To je dobrý, ne? Když tak teďka mám nový profil, jmenuji se tam líp, se koukněte, já vám to nebudu říkat. A teďka prostě čekáme, vyjde video. A to. Tak rozhodně mi dejte like a odběr a čau!